Ej, dnesu máme hru jménem Vatergans. Ale to je jak kovboj, což je prostě silným městem jak nic. Teda pokud umíte, samozřejmě. Někdy máte třetí pohled a někdy zase první. Tu hudbu, co slyšíte v pozadí, tam je klidná, že? Vanditu tam potkáte mnoho, skoro na každém rohu. Grafika nic moc, ale až to chcete od hry z roku 2004. To zdarma zemlu zahrnovat informacemi a ten čup jdeme se kukat.